Ahoj, já jsem Tedy a tohle je moje RS5. Audi RS5 je posledním přírůstkem do mé automobilové sbírky. Už v minulosti jsem měl A5 ve 3 litru v naftě a to auto mi hrozně sedělo. Takže když jsem teď přemýšlel o tom, jaké auto si koupím, tak padla vlastně myšlenka na S5, RS5, kde spoustu lidí si třeba plete, že tyto auta jsou velice podobné, ale diametrálně jakoby ten motor je úplně jiný. Byť mají stejný obsah, tak RS5 vlastně a její motor vychází z koncepce 5.2 FSI, což je vlastně Huracan R8, kde tomu ubrali dva válce. Takže to je vlastně ten rozdíl s tím výkonem, kde vlastně máte S5 350 koní, RS5 450 koní. Takže tehle konkrétní motor točí 8400 otáček, tam je Redline, Huracan ten točí 8500 a R8 to točí 8700. Takže konceptně to jsou velice podobné motory, akorát s tím, že tohle je pouze 8válec. Jinak, jak jsem k němu přišel? Jak jsem říkal, už jsem A5 měl ve 3 litru v naftě, později jsem si koupil i A8 s 4.2 taky TDI. A teďka vlastně posledním autem, které jsem měl do práce a na denní ježdění, tak byl Volkswagen Phaeton ve vrcholné verzi 2TV12 6 litr 450 koní. Jenomže ty limuzíny mi nějak nesedly, jsou to hrozně pohodlný auta. Možná se k nim někdy v budoucnu vrátím, ale teď jsem hledal něco sportovnějšího, protože já nemám rodinu, vyhovuje mi sportovní kupé a vlastně můžu používat sportovní kupé každý den. Takže tohle mi přišla jako skvělá dailina. Jak jsem tedy k tomuhle konkrétnímu autu přišel? Když jsme tedy začali hledat nějaké RS5, tak jsme objeli jako tak Českou republiku, koukli se na všechno, co tu bylo v okolí za rozumnou cenu, ideálně s odpočtem na firmu a vlastně tohle byla první RS5, na kterou jsme se jeli podívat. Byla mimo moji cenovou relaci, protože to byl facelift a měla málo najeto. Takže nejprve jsem ani neplánoval, že bych si tohle konkrétní auto koupil. Přijeli jsme se tam podívat, auto se mi moc líbilo. První svezení bylo jako fenomenální. To auto jsem si zamiloval, ale pořád jsem si říkal, že koupím si něco levnějšího, koupím si prostě před facelift, něco jako jsem měl předtím, kteří jsou jako za mnohem lepší ceny. Jenomže všechny ty předfaceliftové verze, které jsme viděli, většinou tedy v Daytona Grey, v této šedivé barvě, tak buď to neměli servisní historii, měli nějaký pochybný původ, něco tam bylo špatně, něco nefungovalo. Dokonce jsem jel 400 km na Slovensko, kde to auto bylo v tak hrozném stavu, že hned po příjezdu jsme vlastně viděli, že to neodvezeme. Takže po nastartování, kdy na nás ten motor ještě málem vyskočil a v dalších nemilých překvapeních, jsem se tedy rozhodl, že bude nejlepší variantou zvýšit svůj budget a koupit si tehle konkrétní model, tehle konkrétní vůz ve faceliftové verzi. Jelikož měl málo najeto, tak jsem si říkal, že budu mít klid. Je to 2.15, takže relativně nový auto. Navíc facelift se vlastně vyráběl pouze v roce od, myslím, 2013 do 2015, kde vlastně od 2016 už byly nové verze, které byly zase kvůli nové euronormě přeplňované. Že vlastně tohle je atmosférický motor, je to atmosférický 8válec, 450 koní. Točí to přes 8000, takže ten motor má charakter a za mě to je prostě milostný dopis od Audi, tak jako na rozloučenou, než zase přišly nové euronormy. Takže doufám, že tohle auto bude fungovat, že s ním budu spokojený, že si bude držet cenu a třeba se časem dostanu i k té R8. Jinak můj sen je samozřejmě Huracan, to auto úplně miluju, ale je to mimo moje cenové možnosti, takže snad se dostanu aspoň k té R8 s 10 válcem 5.2 FSI. Přičemž nechce robota, takže určitě bych chtěl DSGčku. Mimochodem tohle auto je za mě asi nejblíž, kam se dostanete s nižším budgetem, nejblíž jakoby tomu Huracanu R8 a téhle platformě. Na tomhle autě už jsme stihli udělat nějaké úpravy.
Je tam teďka upravený výfuk s tím, že mám stále katalyzátory. Mám stále původní koncovky výfuku, které jsou tady vlastně příplatkové, což znamená, že tam je sportovní výfuk s klapkou. Ale vyměnili jsme středový tlumič za X-Pipe, díky kterému se nám vyrovnají tlaky ve válcích. Je tam KN vzduchový filtr na nějaké prémiové filtry v karbonu, jako dělá Aventury za 100 000 a podobně, tak to je spíše jakoby taková machrovinka, za to se mi utrácet peníze nechce kvůli pár koním. Takže tohle zatím funguje, oservisovali jsme to, jak to jen šlo, takže jsou tam vyměněné zase všechny oleje, náplně, filtry a teď to auto prostě musí fungovat. Jinak, udělal jsem si tady i sám mapu motoru, takže soft jsem dělal přes HP Tuners, to se za chvilku ukážem. Takové varování, nedělejte si prosím vás mapy sami jako já, pokud tomu určitě nerozumíte, je tu riziko, že si to auto úplně rozbijete, že tu jednotku prostě odpravíte, nebo že v horším případě odpravíte nějaké komponenty na autě. Takže určitě neberte si ze mě příklad, já to dělám, protože aspoň trochu vím, co dělám, vím, kde se jako vrtám, takže jsem odstranil v podstatě tady nějaké limity, které omezují plný potenciál výkonu tohohle auta. A zároveň jsem se tam snažil naladit předstih, tak abych měl vlastně funkci Pops and Bangs. V nových autech určitě znáte takovéto odstřelování do výfuku, je to hrozně příjemný na poslech a pokud to uděláte decentně, tak tím ani neublížíte katalyzátorům. Samozřejmě nesmíte to přehánět s palivem a nesmíte to přehánět s tím předstihem. Takže teď si ukážeme, jak se tam nahrává mapa a potom si ukážeme záběry, jak vlastně vypadal zvuk tohodle auta před úpravou a po úpravě. Takže nyní si na notebooku ukážeme diagnostické zařízení HP Tuners a jak vlastně funguje. Součástí je softwarový balíček, který obsahuje 2 aplikace. Dostanete VCM scanner, který vlastně slouží jako diagnostika, kde vlastně můžu i logovat veškeré údaje o autě, a VCM editor. Editor právě slouží k úpravě auta jako takového, úpravě řídící jednotky, kde si nejprve vlastně můžu vyčíst mapu, která v autě je, a potom ji následně upravovat. Otevřu si nyní mapu, kterou už jsem si upravil, a ukážeme si některé funkce. Jedna z věcí, potřebujete být permanentně připojený k internetu, takže například já jsem teďka připojený přes telefon na nějaký hotspot kvůli ověření licence. Můžu si tedy pro porovnání otevřít i sériový software, to je vlastně originální mapa řídící jednotky, a můžu si tady dát vlastně rozdíl. Což znamená, že když si třeba dám jiskru a předstih, tak vlastně tady vidíte, že jsem si upravil nějakou mapu na předstih, je to právě kvůli funkci Pops and Bangs, nastavil jsem si tady nějakou component protection, nějaké minima, všechno pro to, aby to fungovalo. Nebudu zacházet do detailů, toto nemá být návod, jenom vám prostě chci ukázat, jak jsem si upravil vlastně řídící jednotku pomocí tohoto zařízení sám a jak vlastně tady probíhá zápis jako takový. Takže pokud chcete dělat zápis do řídící jednotky, tak určitě zkontrolujte, že máte nabitou baterii v notebooku, že máte vyplé veškeré funkce pro uspání notebooku a že máte nabitou autobaterii. V žádném případě nechcete, aby se vám vybilo auto, vybil se vám notebook nebo něco takového, protože by vám to mohlo poškodit řídící jednotku tím, že byste nedokončili zápis a mohlo by vás to stát poměrně dost peněz. Takže já jsem připravený, takže dám si zápis. První zápis trvá poměrně dlouho, protože vlastně musíte přepsat původní mapu kompletně a potom vlastně nahráváte pouze kalibraci. Tady si můžete i vybrat, jestli chcete zapsat jako celou řídící jednotku nebo pouze kalibraci. V mém případě vlastně přepisuju sériovou mapou nějakou svoji kalibrací, kterou jsem provedl. Takže vlastně teď si dám write. Tak, teď to bude trvat zhruba půl minutky. A co může být pro vás trochu děsivé, že teď mi tady vyskáčou úplně všechny chyby, které vyskákat můžou. Protože přepisuju mapu vlastně jednotky, tak jednotka teď neví, čí je. Auto vlastně neví absolutně, co má s prvky dělat, nebo kde ty prvky jsou. Takže nebojte se toho, jakmile se všechno zapíše, auto se vrátí do normálu. Takže jak vidíte, za 6 sekund, jakmile dokončíme zápis, budete po mně chtít, abych
znovu vypnul a zapnul zapalování. Tak, zápis dokončen. Takže já teď vypnu zapalování. Teď se vypne auto kompletně. Zapnu zpátky. A teď jediná chyba, která mi tady u tohohle konkrétního vozu zůstane, tak je vlastně chyba senzorů tlaku v pneumatikách. Protože aby se načet tlak v pneumatikách a vlastně ty senzory, tak je potřeba ujet nějakou vzdálenost. Takže teď bych si mohl nastartovat, popojet pár metrů a vlastně všechno se vrátí do normálu. Jinak teď právě jsem si do auta nahrál vlastně funkci Pops and Bangs, odstranil nějaké limity. Rád bych potom s autem šel na nějakou brzdu a výkon změřil. S tímto konkrétním vozem jsem neplánoval sérii, neplánoval jsem více epizod, ale pokud byste chtěli další epizodu například z brzdy, anebo chtěli byste vidět nějaký rozdíl například přes aplikaci Dragy, tak napište do komentářů brzda nebo napište do komentářů Dragy a třeba o tom do budoucna natočíme nějaké video. Jinak, teď si ukážeme rozdíl ve zvuku výfuku a půjdeme se projet na letiště. Tak dnešní epizoda je u konce, pokud by vás o RS500 cokoliv zajímalo, dejte nám to vědět do komentářů, třeba o tom taky natočíme další epizodu. Každopádně, na příští díl pro vás mám připraveného něco extra. Takže dejte odběr, dejte like a čau příště. Mm-hmm.